Hele, no, jsem Kotvy a vidíte už videa ze World of Tanks. Tenko je to s tankem VZ 121 FT, což si myslím, Nebo někdo, někde jsem četl, že to FT plíz nemá jako stíhač tanků. Takže tak. A skutečnost stíhač tanků je, je to tý 8 prémiový stíhač tanků čínský. A tenhle stojí, jsem dostal dárkem od diváka jménem Tankista 726, čímž mu takto ještě dodatečně, nebo opět děkuji. A je to samozřejmě skvělý dárek. Ten stroj je totiž velice dobrý, aspoň co jsem zatím zkoumal, jo, a samozřejmě nemůžu to ještě pořád hodnotit, ale jako pocitově paráda. Ten stroj má totiž hned několik velice zajímavých vlastností a ty dokáží docela dobře fungovat, když máte tragickou posádku, jako mám já tady. Proto já jsem. Nehrál čínský stíhače tanků, protože vypadá to jiné naprosto katastrofálně. Už jsem neměl žádný reálný důvod, proč je vůbec zkoumat a trápit se s tím. Jo, možná tak ten týr 7 vypadal nějak jako OK, no, zajímavě, ale jinak, no, jinak ne. Ale ten stroj, řekněme, že jsem teda na něj neměl posádku vůbec, tak ještě jsem použil jednu ženskou z té vánoční akce, ale tu jsem použil samozřejmě jako velitelku. Mimochodem, někde jsem slyšel, že má opravdu hodně otravný hlas a musím přiznat, že to opravdu pravda je, jak jste slyšeli na začátku. Jo, fakt asi nejotravnější hlas, co jsem zatím slyšel ve vodku a, to je tak mimo děm. ostatní posádku jsem rekrutoval, že by má jen, jenom 85%, jo? v této zápase už je to lepší, už by měl být 100%, pokud se nepletu. Ale to znamená, že tam nemám žádný skill pořádný, na to nějaký bratry ve zbraní, na to nějaký v a takové věci. Já jsem tam v začátku dal kamuflážní skill, se snažil dát jako prioritu. Což není samozřejmě špatné, ale v okamžiku, kdy vás streknu, už na to pár zkusedů, jak jste A taky se mi to párkrát stalo a taky nemáte potom tak dobrý dohled a tak dobrou rychlost otáčení, takové věci, když ta rychlost je fakt dobrá. A i ten dohled, jo, 380 metrů je základní dohled na TD, na týru 8, který má takový kamufláž. Musím říct, že jsem to viděl poprvé, když Wargaming ten tak vydal, tak jsem si říkal, že se zblázní Wargaminga. Musím potvrdit, že asi se opravdu zblázní Wargaming, protože je to neskutečný, jo. 380 metrů dohled je strašně dobrý na takový TDčko, Ty má takový kamufláž. Říkám takový kamufláž, a co, to si pod představit? Představte si to, že ten tank má lepší kof, až než nějaký trusmachý tanky, konkrétně Bulldog nebo Black Dog. Nebo Black Dog má horší kof, za zapojbu než tenhle ten stíhač tanku. A to, a to je tady na tom stíhači máte 380 metrů dohled, což není tak špatný, a bude, k tomu, že je to stíhač, tak tam budete mít ventilaci. A to znamená, že ten dohled a, ko, kamufláž bude dost dobrá. Jo, nejen tak dobrá, jestli přespotovali většinu lehkých tanků, ale některé můžete přespotovat, zvlášť pokud ty lehké tanky nebudou mít třeba jídlo, nebo nebudou, mít úplně ideální posádku a tak. No kromě já to jídlo mám, i právě kvůli tomu, abych měl lepší dohled, protože bez toho jídla bych stolil posádku, neměl 445 metrů dohled, což by se mi úplně nelíbilo. Já tady mám právě optiku, protože s tím tankem si myslím, že se vyplatí docela hrát agresivně a zatím se to docela vyplácelo až i v této bitvě, až tady natura, jenom jak jsem dostal od toho toho normálního T-8 stíhače tanku čínského, který mě ještě pěkně prásku hitem za 600, to petarda, ale já mu to tady hezky oplatil dvěma ránama, co on mě dal jednou předtím. Tady to dělo, chodem, když se měl se k němu dostat, je opravdu hodně brutální představte si dělo, co má su 44 ale který má i průbojnost a přesnost nějakou. To je přesně tohleto dělo. Jo, tohle dělo, sice papírově se to nezdá až tak třeba úžasný, ale realita úžasná je. Protože přesnost 0.37 asi koupá na hromí, ale z mých to dělo trfovalo až překvapě dobře. Pokud se doměřilo, když jsem se nedoměřil, tak to teda moc netrfovalo. Třeba tady, víte, krásně práska, ty rány jsou taky parádní, no se to nezdá, ale tohle dělo má 440 alfů, což jako není vůbec špatný a hlavně má brutální nabíjení. Oko 8 sekund, když máte 440 alfu, to je to dělo nabíjí rychleji než objekt 430 U, což je T10, ten nový střední tank sovětský, který má 440 alfů. Takže máte větší poškození za minutu, než má ten T10 střední tank. A jste na t 8 s TD který je hodně rychlý, ještě nebo 50 metů, hodně, jako, jako metko, otáčí se rychle, má skvělou kamfláž, skvělý dohled, jo. Máte i pancíř, to jsem nezmínil, ale pancíř taky máte, jo, spojní pátr je papírový, jinak vršek od nějakých 210 nebo 220 mm přibližně tam je a máte ještě mantlet a máte tam ten, tady ten, pás, který zvyšuje pancíř, tudíž kolikrát se dá opravdu odrážit docela dobře, jo, ten až kolikrát překlapil pancíř tohoto toho tanku. Jo, kolikrát to ten dost funguje. Je to takový hodně útočný TD, hodně by to připomíná ty nové uh, světské stíhače z té linie Objekt 268 verze 4. To je taky něco podobně vysoký útoční stíhače tanků. Ale ty narazí o této stresy nevotáčí neotáčí rychle, ten tank se rychle otáčí, jo, to je opravdu hodně těžké, ten tank utočit, pokud ho netreknete. Jo, až už jsem ještě změnil to dělo a všechno, tu přesnost a tak, tak se zaslouží, nebo je dobré změnit i průbornost. 248, se může někomu zdát ne tak dobré, když to pro nás něčím jako je Striswagen S1, který má nějaký 288 metrů, mm, ale realita dobrá je. Až mě to překvapilo, co jsem všechno s tím tím dělem probíjel. Jo, fakt paráda, v té 8 zápase není žádný, vůbec žádný důvod palit hýtama. Fakt to krásně funguje, to dělo. Až překvapuje dobře, pokud doměříte, fakt ta plumos není vůbec špatná, jo. je hodně dobrá to dílo, funguje krásně, ne, fakt jsem si nemohl stěžovat. A když se náhodou objeví něco jako mouse nebo takové nějaké kraviny, tak můžete nabít ten heat. Ten má 300 mm a s tím se dá dopadu pracovat, jo, Nějakého typa 4 jsem s tím taky pěkně porcoval, jo. takže opravdu si s tím nedá na to je moc stěžovat, jo, plumos opravdu perfektní, fakt jsem s tím neměl problém. Jo, což je samozřejmě u roz, nebo u stíhače tanku hodně rbí a tady tu ránu. Říkal se potřebuje doměřovat, ale občas to trefíte i bez toho doměření. <laughs> jako já tady. Tady jsem neměl jednou možnost už to zkusit, zkusil jsem vyšlo to jo. Paráda, tím si zabezpečil vláčník, ale jako u, u tanku chcete mít dobrou průbonost. Jako, je to docela dobrý mít dobrou průbojnost, protože potom musíte plavit bombonkama moc, a když musíte plavit bombonkama, tak hodně vyděláte a z s tím tanky vydělal opravdu hodně. Ať je to kvůli alfie, kvůli té průbojnosti, nebo zaměr, tak ten tanku opravdu dokáže rozsekat nepřátelé na cucky a když rozsekáte nepřátelé na cucky jako já tady, tak to je potom kreditu záplava. Paráda, opravdu. Jo, a nemluvím o tom, že jak jsem zmínil, ten tak má i dobrou komedici dohledu a kamfua, že tu můžete klidně i objevovat, můžete spotovat pro svůj tým pokud si to situace žádá, jo? což je docela neuvěřitelný záčka, ale opravdu to jde. Jo? Ten tank fakt jako má dobrou kofu až snad dokonce i lepší než 5 nebo nějaký hodně úrovni, nic nejsem úplně jistý. To bych vám kecel, to na hodně úrovni, fakt parádní. Jo, nejste teda tak rychlí, ale opravdu dokážete přespotovat ledacos A když se budete pěkně takhle plížit a ještě třeba využít nějaký kyř nebo něco, tak opravdu každý objevil pro své nebo i pro sebe protože s tím dělám, že si něco obejte, tak toho polkajte rozsekat fakt na cudsky, no? tak opravdu brutální, asi má jen dvě, slabiny, s tím, že jedna je taková klasická, vlastně obě dvě jsou klasické, že nemá věž a nemá moc životu, jenom 1100. Ale to jsou takové slabiny klasické, jak jsem zmínil od T8 tereček a myslím, že moje věc se rádi odpustíte. Nebo alespoň já je zatím teda docela rád odpouštím. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem gotový. A nezapomeňte, že ji popisku videa. Čau!